Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního videa, které bude věnováno sebelásce a svatému Valentínovi. Ať už jej slavíte nebo ne, já jsem dřív všechny tyto svátky zavrhovala, ale dnes tento svátek vnímám jako čas, kdy člověk může projevit lásku nejenom druhým lidem, ale předně sám sobě. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A dneska na téma sebeláska pokusím se, aby to video bylo krátké. Pokud jste sami na tento den, ale i pokud máte partnera, je to čas zastavit se a říct si tomu druhému, ale předně i sami sobě, mám tě rád, mám tě ráda. Já a předně věřím, že většina z vás, ale i já sama, a jsem vyrůstala v rodině, kde říct si tomu druhému něco pozitivního, anebo dokonce mám tě ráda, jsem na tebe pyšná, nebo vůbec obejmout, moc se nenosilo. A já tak, jak pracuji s klienty, bývá to relativně časté předně pro ty starší ročníky. Něco jako chválit sám sebe, nebo být na sebe pyšný, to už vůbec ne, to je v podstatě něco jako sebechvála, to smrdí, jak jsme často slýchávali, ale tak, jak jdu životem, tak, jak pracuji s lidmi, čtu knihy, vzdělávám se a hlavně, jak vidím transformaci mých klientů a klientek, tak opak je pravdou. Chválit sám sebe, být sám na sebe pyšný, dokázat podívat se sám sobě do očí a říct, mám tě ráda, miluji tě, vážím si tě, jsem na tebe pyšná. Je to asi nejdůležitější, co člověk může udělat jednak pro sebe a samozřejmě, když vychovává děti, anebo vůbec, když má lidi kolem sebe, které má rád, tak co může udělat pro ně, je to nejdůležitější. A každý z nás podle mě hledá u druhých lidí nejenom lásku, ale hlavně přijetí. Každý z nás chce být přijímán takový, jaký je, bez nějakých vnějších úprav, nevím čeho všeho. Jak tak pozoruji někdy mladé dámy, tak mám pocit, že zaměňují sebelásku za příliš silný make-up, za nějaké plastické operace prsou a kdesi cosi, ale myslím si, že až s věkem pochopí tyto některé dívky, že sebeláska vychází zevnitř a sebeláska rozhodně není o tom, jak vypadám nebo jaké mám číslo po prsí. Je to o tom, jak se cítím sama ve svém těle, jak dokážu přijímat jednotlivé své části, nejenom části svého těla, ale předně části své osobnosti. Samozřejmě každá za nás se chce líbit a chce se cítit dobře ve svém těle. Ale jestliže budete vypadat jako top modelka z prsy číslo 5, ale uvnitř vás se nebudete cítit milovaná, přijímaná, nebudete si vážit sama sebe za to, co jste dokázala, tak vám to tělo plné plastických operací a silného make-upu prostě vůbec nepomůže. A naopak, že samozřejmě dívka, která je 20letá z mého pohledu, ani nepotřebuje žádné plastické operace, ničeho, nepotřebuje žádný silný make-up, protože je krásná taková, jaká je. Ale bohužel, jak to tak vnímám kolem sebe i u sebe, tak naopak s věkem si žena uvědomí, že nepotřebuje tolik make-upu a že opravdu je důležitější, jak se cítí ve svém těle. Já bych byla moc ráda, aby předně vy dámy, ale samozřejmě i vy pánové, abyste dnešní den řekli, buď to pokud jste sami se sebou, abyste řekli sami sobě, mám tě ráda, mám tě rád, miluji tě a hlavně přijímám tě takového nebo takovou, jaká jsi, bez nějakých nutností změn toho, jaká jsi nebo jaký jsi. A nejenom to, ale abyste se i pohladili, za chvíli vám přečtu kousíček z knihy, kterou jsem si nedávno pořídila, moc mě potěšilo, například tady ta jedna pasáž, protože podle mě umět se pohladit, umět se poklepat po zádech,
po rameni, pohladit se a říct si, mám tě ráda. A dělá s lidmi, nebo může udělat s lidmi velké zázraky. A samozřejmě pokud máte vedle sebe někoho dalšího, svého partnera, svoji partnerku, tak se nestyďte říct si tomu druhému, mám tě ráda, miluji tě, vážím si tě. A nezapomeňte dodat proč. Vážím si tě proto, že se o mě staráš. Vážím si tě proto, že mi vaříš večeři. Vážím si tě proto, že jsi tady se mnou. Samozřejmě a my chceme být přijati těmi druhými i přesto, že neděláme nějaká velká gesta a od rána do večera tomu druhému nevyváříme. Ale kort pro muže si myslím, že je důležité slyšet, proč si nás ta žena váží, nebo proč si toho muže žena váží. A samozřejmě chválit můžete nejenom druhého člověka, to znamená říkat mu děkuji za to, že jsi udělal to a to, vážím se toho, že jsi pro mě uvařil, upekl, ale nezapomeňte na sebe, nezapomeňte chválit sami sebe, protože spousta z nás vyrůstala v rodinách, kde jsme nedostali tu lásku, to přijetí, jakou bychom potřebovali. A my dnes máme tu zodpovědnost být svými nejlepšími rodiči. Nemá cenu obviňovat naše rodiče za to, jak si byli, protože byli vychováni nějakým způsobem a dělali jenom to, co mohli. A proto je naší zodpovědností dneska v dospělém věku vlastně převzít jejich roli a změnit je, zlepšit je, být sobě opravdu tím nejlepším, ideálním rodičem. A já jsem pro vás si připravila nebo našla a dva taková, dejme tomu, citáty. U jednoho vím, odkud je, protože je to pasáž z knihy, kterou jsem nedávno si pořídila, neustále přeba něco se snažím číst. Každý člověk vám totiž předá ty informace malinko jinak a někdy stačí jenom jiný pohled na tu samou věc, aby se ve vás rozsvítila ta žárovka, vy jste si řekli, aha, tohle je zajímavé, něco to s vámi udělalo. A já jsem si tady asi ráda tak jakoby vypisuju různé afirmace, já to mám v angličtině, takže vám to přečtu a pak vám to nějak přeložím. Ale krásně se to vztahuje k tomuto dnešnímu dní. A when we love ourselves, we naturally shine, we are naturally beautiful, and that draws others to us. Before we know it, they are loving us. A teď vám to přeložím. Když se milujeme, když milujeme sami sebe, tak v podstatě přirozeně záříme. A naše duše v podstatě září a my přirozeně se stáváme krásnými a to k nám přitahuje druhé lidi. Dřív, než se nadějeme, tak nás milují. Že opravdu sebeláska znamená, že vás milují i ostatní lidé. A samozřejmě my se můžeme to vztáhnout k Nevillovi, a bohužel nevím, kdo toto prohlásil, kde jsem si to našla. Ale pokud to vztáhneme k Nevillovi, který říká, druzí lidé jsou zakořeněni v nás, tak je to logické, protože jestliže se budu mít ráda, jestliže se budu milovat a přijímat, tak jestliže ti druzí jsou pouze mým odrazem a myslí si přesně to, co si myslím já, pak mě musí milovat. A pak ta druhá část je z knihy Self-Compassion, která mě zaujala tím názvem. A tady je cvičení Hugging Practice. One easy way to soothe and comfort yourself when you are feeling badly is to give yourself a gentle hug. It seems a bit silly at first, but your body doesn't know that. It just responds to the physical gesture of warmth and care, just as a baby responds to being held in its mother's arms. Our skin is an incredible sensitive organ. And so on and so on. Takže v podstatě jedním jednoduchým způsobem, jak se v podstatě sklidnit, jak dát sám sobě ten pocit komfortu, pohodlí, když se necítíme dobře, je v podstatě se obejmout. Jemně, příjemně se obejmout a
A zdá se to ze začátku jako taková hloupost, budete si připadat možná hloupě, ale vaše tělo to v podstatě nerozezná, že jste to jenom vy, vaše tělo v podstatě ucítí ten dotek. A na tento fyzický pohyb, dejme tomu, toho tepla, té péče, já se to snažím rychle nějak trošku přeložit srozumitelně, je stejné, vlastně reaguje úplně stejně vaše tělo jako malé miminko, které je v náručí své maminky. Naše kůže je velice citlivý orgán. A já s tím souhlasím, já tohle co doporučuji vtipně klientům, protože před lety jsem dělala nebo jsem si koupila nějaké DVD od Paula McKenny, anglického hypnotizera, kterého jsem začala sledovat někdy v roce 2003, tehdy, když jsem byla v Anglii a když jsem žila v Londýně. A pamatuju si, že na jednom videu právě říkal, obejměte se, a v podstatě úkolem bylo říkat si pěkné věci a objímat se, v podstatě se jakoby hladit. A proto já často říkám klientům, kteří se necítí dobře, pokud se nebudete cítit dobře, začněte se hladit. Buď se v tom pocitu, kdy se necítíte dobře, začněte se hladit. A pokud to jde, v podstatě je to stejný pohyb, jako když je vám zima. A pokud vám to půjde, zkuste si říct něco pěkného, třeba bude to dobrý, to zvládneš. Sama nevím proč, ale je to zajímavé, je to opravdu zajímavé, jak to funguje a budete cítit opravdu, jako kdyby tam byl někdo jiný, někdo, koho milujete, komu důvěřujete a kdo vás hladí, objímá a vlastně uklidňuje. To slovo soothe je spíš uklidnit. Je to ode mě pro dnešek všechno. Chtěla jsem vás hlavně pozdravit, ty z vás, kteří se necítí zrovna nejlépe, cítí se sami opuštění, zklamaní. Jsem chtěla předně podpořit, nejste na to sami a hlavně nejste sami, komu se to děje nebo dělo. A prošli jsme si tím všichni z nás, kteří jsou tady v této mé komunitě, kteří mě sledují, a jinak by tady asi ani nebyli. Většina z vás ke mně přijde právě v nějakém těžkém životním období. Takže hlavně se opatrujte, jak jenom to půjde. A pokud máte den, kdy se cítíte strašně, kdy byste opravdu nejradši všechno zabalili, pak věřte jednak, že bude lépe. A navíc se to může stát komukoli z nás. Je to naprosto normální občas spadnout někam do těch nepříjemných, negativních pocitů. My ženy to často cítíme před menstruací, někdo během menstruace. Kdo je senzitivnější, jako já, cítí velice silně věci jako měsíc. Samozřejmě i s tím se dá pracovat. Ale buďte sami na sebe v podstatě hodní a dovolte si čas od času cítit se špatně. Je to naprosto normální, není na tom nic zvláštního. Navíc čím víc na sobě pracujete, vždycky když pracuju nebo začnu pracovat s novým klientem, začne se vyplavovat spousta toho negativního. Samozřejmě s tím jde vlna těch negativních emocí. Takže buďte na sebe hodní a buďte se sebou trpěliví. Mějte se moc krásně. A happy manifesting.